Další den, další příběh. Já vás vítám u dnešního příběhu. Poslední dobou jste mi hodně psali dane. Na kanále chybí opilý příběhy. My chceme opilej příběh. Chceme slyšet, co si zažil... Kdysi jsi byl opilej nebo lidi okolo tebe byli opilí. Pro člověka, který bude kontrolovat tady to video někdo z YouTube, abych náhodou nebyl demonetizovaný, nepodporuji pití alkoholu, ale chci se podílet o svůj příběh, který dneska pro své diváky mám. Ani v tady tom videu nebude znázorněná situace, která se právě stala. Jsou to jenom moje slova a moje vyprávění představa je na tom člověku, co to poslouchá. Tady ten příběh se odehrává asi rok naspátek, kdy my jsme byli pozvaní na vánoční párty do jednoho města poblíž. ne Mě to mělo Narvaný, každej tam byl. Oslavili jsme Vánoce. A já jsem tam byl pozvaný mejma kámošema, který jsem neznal zrovna dlouho, ale řekl jsem: hej, tak proč ne, stejně nemám před Vánocema co dělat, trošku zabít čas, oslavit to společně, tak jsem na to kejvnul, že jo. Zbalili jsme se, jeli jsme tramvají na to místo, celý ten klub byl takový vánočně naladěný, hodně dobře to působilo, vypadalo to, že tam budou fajn lidi. Většinou se to nestává, protože jak jsou nějaký velký akce, lidi se tam perou, lidi se tam šťouchají, celkově ta nálada je vždycky taková hrozná, já proto jsem pomalinku přestal vůbec tady na ty velké akce chodit, protože většina lidí tam chce jenom problém a bohužel to tady takhle funguje. Tak jsme tam, trajíme tam večer, poznal jsem tam nějaký nový lidi, docela fajn lidi, se kterými se někdy začas čas bavím doteď, nevím jestli to jsou kámoši do konce života, ale potkal jsem tam fajn lidi, atmosféra byla super, jeden asi z nejlepších večerů, co jsem měl vůbec. A potkám tam jeden pár, jeden pár kluků, ne že spolu chodili, ale prostě bavili se spolu a bylo vidět, že jsou fakt dobrý kámoši tak jsem se s ním bavil úplně, hej, jak dlouho se znáte, oni že od školky, super kámoši to jsou a tak. A tak jsme se pozvali na pár pití, co si tak pamatuju, měli jsme takový ty party kýble, kdy prostě vy si to koupíte. Stojí to asi tři stovky, nechci kecat teda, jestli víte přesnou cenu, já si jí moc nepamatuju, ale bylo to, bylo to za několik stovek a pijete to třeba mezi čtyřma, máte velký brečka, a bomba, tak něco takového jsme si tam koupili. Měl jsem z toho večera fakt dobrou náladu. Poznal jsem super lidi a nastal pro nás konec, já nevím teda kdy ta akce končila, ale my někdy ve dvě ráno jsme se roz, že půjdem ven vyvětrat se Už toho asi máme dost Já i když piju nebo prostě někde slavím něco Lidi jsou většinou zhůru třeba do pěti Do šesti do rána Já jsem nikdy tady toho v životě nedokázal Ona třeba odbije druhá hodina ráno A já hned potřebuji jít spát Už to na mě jde I přesto že jsem opilej i přesto že mám super náladu Tak prostě ten spánek na mě přijde Ani jednou za život jsem neměl situaci kde já jsem vydržel celou noc nespat a ten den na to prostě byl zbuzený. Vždycky jsem usnul prostě nějak. Vydržel jsem maximálně asi do půl pátý do rána, ale ještě na to jsem spal tyhle půlku dne do večera. Já tady ty situace vůbec nezvládám. Takže jsme byli venku s těma kámošema, ty nový lidi, který jsem tam poznal, jsme se tam bavili venku. Teď si možná říkáš, dané, teď je to úplně normální večer, který jsem já s kámošema měl taky. Jenže teďko, co se stane, tady ta divná situace, kterou jsem vůbec nepochopil, to změní celý tady, tady ten příběh. My jsme se bavili a já jsem byl s mojima kámošema, se kterýma se tam přišel a ty dva týpci, ty nejlepší kámoši se bavili o kousek jakoby od nás. Takže já se bavím s těma mojima kámošema a tak nějak kouknu na ty dva týpky, prostě, který jsem tam poznal, jestli jsou v pohodě a oni se smáli, prostě pláceli se po zádech, bylo vidět, že prostě jejich přátelství je na maximálním levelu, co může být. Tak dobrý, tak na ně koukám, je úplně dobrý, jsou v pohodě, nikdo z nich neblije, je to všechno OK. A bavím se chvilku s mýma lidma, Otočím se, slyším nějaký menší křik za mnou a já se otočím a ty dva týpci, ty nejlepší kámoši, který se bavili od školky, který se ještě před chvilkou na sebe smáli a plácali se po zádech, tak se tam mlátili. Ty dva týpci se tam prostě mlátili úplně do krve, jeden z nich byl na zemi a bouchali se. Jsem si stoprocentně jistý, že to byli oni dva protože my jsme hned běželi za nima je odtrhnout, vůbec nevím, co se stalo, tak jsem tam běžel, úplně jsme je odtrhli od sebe, úplně kámo, hej, jste v pohodě, co jste udělali, jsme se ještě před chvilkou na sebe smáli. Oni úplně ten ta svině, jak jsi to mohl udělat, hej, já ukazoval na něj, křičel na něj, vůbec jsem nechápal tu situaci. Divný zakončení toho večera, nebo té noci úplně, toho dalšího dne. Votrhli uh, jsme od sebe, čirou náhodou jsme jeli tramvají k sobě domů, nebo jakoby tím samým směrem takhle, na k sobě domů tím samým směrem do stejného města. Ta party, kde jsme byli, tak je asi 30 minut z tramvají od nás. Já jsem se toho kluka, jeden z těch dvou jakoby nejlepších kámošů, chtěl zeptat, ale zároveň jsem mu nechtěl otravat v té tramvaji, kdy oni zrovna to bylo asi 10 minut na to, co oni se tam málem zabili. A nastal další den a já jsem si toho člověka ještě přidal v tom klubu na Facebooku a napsal jsem mu, jako jestli je všechno v pohodě, proč se to vůbec tady to všechno stalo. A on mi to vysvětlil, že ta situace probíhala tak, jo, úplně přesně, proč se na sebe smáli a proč se potom porvali. Oni se na sebe smáli, protože měli dobrý čas, že jo. A potom ten jeho nejlepší kámoš mu řekl, že se musí k něčemu přiznat, že mu to tají fakt dlouho. A on úplně poslouchal, tak chvilku byli ticho na sebe. A řekl mu, že se rok a půl na spátek v podstatě vyspal s jeho holkou, se kterou už ani nechodí. No, takže to byl ten důvod, proč se porvali. Sice vůbec nechápu proč, protože ten kluk už s tou holkou dávno nechodí, ale asi ho to nějak naštvalo v tom, jak byl opilej. Říkal mi, že normálně by to jako vymluvil, nějak, jako, nějak by to vyřešili, protože jemu to byl stejně šumák, Oni, on, už s tou holkou nebyl, ale i tak prej, jak byl v opilej a to, tak nějak divně ropnul, asi to nepochopil úplně, protože on má novou holku teďko, nebo měl novou holku v tu dobu, jakoby, co tady ten příběh je. No, takže se byl by pochopili, pomlátili se na to, on asi slyšel, že podvedl jeho aktuální holku a on mu chtěl jenom říct, že asi rok a půl na ho podved z jeho ex přítelkyní. I tak to není dobrý, jakoby, ale určitě to není něco, proč se pomlátit, že jo. Venku byl kravál, protože všichni stáli venku, řvali tam. Takže v holce pomlátili nejlepší kámoši. Nedávno jsem mu psal teda a tím jsem si vzpomněl tady na ten příběh. A on řekl, že už to je v pohodě mezi nimi, že se zase v pohodě baví. Jenom se nedohodli, od si to pamatuje, že mu přebral jeho ex přítelkyni, ale tak co už, stává se. Nejlepší kámoši furt jsou, znají se od školky. Každopádně to by tvořilo tady ten příběh pro dnešek, já doufám, že si to užil. Jestli ona zapomene dát like, moc bych si ho vážil. Ještě víc si vážím toho, že si dokoukal tady to do video až do konce. Když si užíš zbytek svýho nádenného jde naplno, tak jim mělo být a nezapomeň. Sovi. Yeah, knew I was certified before anyone heard of I. I kept my Cause I knew that every verse is five. And if I die today, I'm certain that these words survive.